Takže lidi, máme tady konečně video, na které jste čekali milion let, protože naposledy, bylo vážně naposledy. Sledyně to táhne desí do pič, takže to stejně budu muset povolit. Naposledy, nebo já jsem teď akorát, co to je? Já jsem teď akorát dotočil ukázku nového dálkového ovládání, které jste viděli někdy před milionem let. A nyní pokračujeme videem s přibližováním. Jste čekali, co? Tak pojď ty, štěpko hnusná. Bordel, samý bordel. No. A jak už jsem říkal, konečně nám zamrzlo. Takže haleluja. Ale samozřejmě já jsem měl teda dole, Toma jsem měl dole na senzoru, nebo na tom teplotním snímači jsem, aj, to se ani tu neloupí, tam trčí takový špeňár, jsem měl nějakých minus 7, nahoře v patře mě druhý teploměr ukazoval minus 11, no, v každém případě zamrzlé, co si je, ale protože tady po té excelentní lince valí miliony a miliony litrů vody, tak je to samozřejmě krásná nezamrzlá bažina. Zalesty. Tak, jdem. Takže je to prostě nádhera. Jo? Mám táhat tady toto, i ten bordel, tady dole ten bordel a pak ještě tam jakýsi bordel. Tak mám ještě tady, co jsou odvětvené smrky, táhat tady na jinou skládku, to je tam taky skládka, na kterou se normálně netáhá. Takže jsem zvědavý, co to tam bude za marast, protože vím, že jsem tam táhal někdy před 100 lety a krásně po té lince tekla voda, takže to byla úplně unikátní bažina tam. No hrůza. Já jsem zvědavý, jak to bude vypadat, takže je potřeba všecko toto udělat teď, dokud mrzne. Já doufám, že bude mrznout aspoň minimálně do konce února, nejlépe do konce března. A nebo by se to mohlo prostřídat s pěkným počasím a vyschnout to. No. Ale už ať neprží furt. Je ten loňský rok 2020 byl tak pršaný, že to je něco hrozného. Takže já doufám, že ten letošní 2021, ne že bude sucho, to jako ne, ale to bych nechtěl, ale určitě bych chtěl, aby pršalo nějak normálně, aby bylo nějaké normální počasí, aby normálně mohl dělat. Ale já bych půl roku strávil doma kvůli dešti. Tak. No, hen tam, nevím, to jste možná mohli vidět některé minulé video, nevím, jestli jsem to točil, ale jen to samozřejmě tam nechal ležet a nepřetáhl to, prostě to nepřetáhl. A i srnka furt se tady těhní, tady myslivci zase nasypali nějaké žrádlo, tady ty srnky taky furt otravuju. No, tady mám linku nějakou desí, co si. Jo, to je tam ta pitomá linka, no, to se zvědavý, jak se tam vyškrábu. A i z této linky se tam dostat, to bude největší peklo. To jsem tam stáhnul vodu, protože z té linky mě tekla voda přímo na tuto linku, tak jsem mu stáhl bokem, ať to teče do příkopy. Zas bude marast. Už to vidím. Musím vytáhat nejdřív toto, pak musím vytáhat tuto linku a pak tam tu. A pak ještě tady toto. Ten bordel a tady to krásně teče z toho svahu, jo, pěkně a tu linku a po té lince to teče až do haleluja. A tady je to samé, z této linky to taky teče až do haleluja.
a nikdo sem prostě ten bagr nezavolá, aby tady udělal překopy, ať to teče dopryč a ne na té lince. No, toto potom ještě mám táhat, tento neodvětvené musí do štěpky a to odvětvené, tady ten bordel musím postahovat. Tady ten excelent, když vidíte. Tady jsem se snažil vykopat rýhu, jenomže tady je hned skála, takže jsem vykopal velké kulové. Tak aspoň tu, tady tu levou kolej jsem stáhl bokem, ale ta pravá teče furt až dole. No, a toto je ta linka, to je ona, kterou musím vytáhat a ta vede tady, tady, tady a tady, tady, tudy. No. A tady toto musím tady stáhat, toto je taky skvěle natáhané, jo, tak to, vidíte, jak je to skvěle natáhané a tady dolů to mám stáhnout, jo, jak se tady jako mám točit. Já něco jsem komu udělal, proč zrovna já? A tady je ten větší bordel, samé bahno. A tady z vrchu to pěkně teče a teklo mě to sem, tady do toho. Marast, jeď, tady jsem to musel takto stáhnout, taky si cůrek jenom, to asi stejně neuvidíte na tom videu, a to je jedno, to je potřebujete vidět. No, tady to teče do té příkopy už, jenomže jak tam budu jezdit, tak to poteče tady po cestě. Že jako mrznout mrzne, ale jo, jak to je trochu přikryté sněhem, nebo ta, prostě jak je tam bahno úplně, prostě kašamalta, tak tam jenom z vrchu jenom krustička zamrzlá, takže jak do toho vjedu, tak to je samé bahno. To můžu být rád, že aspoň začalo mrznout, protože to už tady teče voda na místo, kde předtím nikdy netekla voda, už to tam normálně, to jsou potoky, to už je šílené té vody jako. Že doufám, že letos už bude pršat nějak jako normálně, rozumně. A ne, aby zas napršalo tak, jak loni, nejvíc za poslední 10 let a fakt jako k práci nepotřebuju toto. Jako když bude pršat, aby nebylo sucho, jako výborně, ale ne prostě tady toto. Když bude pršat i letos, tak půjdu na přeškolení na vodníka asi, nebo já nevím. Voda pěkně vypláchla linku, samý šutr je to tady, jezdí se tu naprosto excelentně. A to je tady co jako. Taky musel všecko prošťárat, všecko mě to teklo sem na tu skládku. Tak jenom jedno bahno. A jen to jako proč nepoštěpkoval? Ne, on mě prostě tady musí nechávat furt bordel, Herko. Už mu to nevlezlo na kamion. To vidíte, tady ten marast. Ta štěpku. Ten bordel si tady bude douklůzat. Tady potom přesto musím jezdit jak debil. Tak. Musím to vypnout, protože Endo si je a určitě nechce být na videu. To je jaký zloděj. Tak. Pořád neodjel, pořád tady je, což je výsostně podezřelé. No. No.
jsem to teda nahrnul a jedem na další várku. Měl tak blbý nápad, že by hen tam něco nasplížoval tady do toho svahu jako. Taky doufám, nic není. To s řetězama se tam dostanu, ale jak bylo blato, jsem měl co dělat, aby se tam vyškrábal. Hore tým hrbem.
jsou ty brzdy orezlé, tak to tak kvalitně brzdí, tak kvalitně by to brzdilo i normálně, to by byla paráda. To by byla taková paráda, to si ani nedovedete představit. Tak, jedem. Nevím, jak mám vytáhnout hento jako. Je tam tak excelentně natáhlé, že asi budu zvracet. Asi to budu muset zlomit, jak to tak vypadá. Já s tím asi nic neudělám. S tím koněm, s tím tuto by ani nehnul, jak se dostal mezi ty stromy. A to má se důlomit, no. To se tam asi nevyjede. Mě tak mohlo převrátit akorát tak traktor. Jak to vezneš po onu? Tak jdem na to, no. Tak a teď a nyní zcela opatrně toto mám, jak to, že to je blbě, a no tak to je lepší pane Hepčí, no tak uvidíme, co to udělá, no dobrý. A? No, dobré, no. Tak uvidíme, jak už to dopadne. Ještě tady tu linku dole. Tady ten bordel, všecko samý bordel. Já nevím, proč nemůžu vzít jeden 3-kubíkový strom a jet. Musím furt dát nějaký bordel. Dáme si tam pane redukce. Uvidíme, co to bude robit. No, už se netočí tragla. Už se netočí do stromu. Tak to hold bude muset ulomit. No. To musel stáhnout ten dolů a to saně, co? To saně tak excelentně chce. Saj si tentovat s lanem. Tak pojď. Pojď a nepruď. A no, se to hnulo. Oj, jenom jiskry lécu. To zas bude poškubaného lana. Musím zakoupit nové. Tady to už dlouho nevydrží. Si pojedu do Buku, tam to zařve. Tak. Takže co? Točí to?
točí, točí, na kolo točí. Ještě kousek. Ještě kousek to chce a už by to mohlo vyjet, že? No, chybí tam jenom trochu. Hergot. A šťukaju. Zase mě někdo myslí, zase mě někdo otravuje. To je určitě nějaký odběratel. No a jinak tady nic není. Rozhodně saně sem nechce jet znova. Teoreticky asi ne. Tak si navážem tady toto, tady ten bordel, co to tady visí. Tak, Pepíčku, řekni nám, co to tady visí za ptáka. Netopír, ale že by visel za ptáka, to se mi nezdá. Tak jo, lidi, taky vás to tak nebaví jak mě? Vás to baví, že? No to jsem si pomohl. Já to jenom tlemíte, ale já se tady musím dřít jako. Není vám to blbé? Tak. Takže si na to budeme muset trochu plynu přidat. Musím to dostat tady za to. Dobré to, neulomilo se to, to je odolná borovica. Tak. To se mě nelubí, to sem, no dáme to do víc řetězů, budu to dávat do jednoho. To mě zase určitě vypadne. No. To mě určitě vypadne. Že ono to dřevo má někdy takové blbé nápady, jakože ho táhnete, ono si řekne, ježiš, to je nuda, pojď, vypadneme z toho. Jo, a já to potom musím znovu sbírat. Takové takzvané blbé dřevo. No, krásně slunečno, že? Co víc by si člověk přál? Tak, máme něco dalšího. Jaký další materiál? No. A toto, to je muset vzít potom, to se mě zase celé potentilo. Jo! Dobré, to už stačí. Já už to tady nepotřebuji. Tak. Toto, to musím až potom. Takže musím otáhnout tady to, protože to leží na něm. A pak bychom si mohli ještě tady toto vzít. Na
tady už mě nic nezbyde až tam vlastně. Nevadí, tak se proto vrátíme, protože to mě udělalo lehce letní bordel. Ach jo, najedeme si až sem. No, musím zastavit, bo toho lana tam už moc není jaksi. Tak co tady máme za bordel? Jeden, dva. Ten tak je si dlouhé. Tak, toto si tady chytnem. To vezmem do krátkého, toto vezmem do delšího. Tak. Takové pěkné dřevo do štěpky, no není to škoda? Takové borovičky pěkné. Se s tím mohl topit jenom frkot. Takže tam máme dva a tady dva. Tak to musíme všechno vzít do jednoho. Všechno po jednom. Tak jsi zamrzlé. Je možné. Tak. Tady máme dva. Tak jsi bordel toto. Toto tady, ten bordel. Tady nepotřebuju. Ježiš, to je těžké, moje záda. Jirko, to je jak olovo. Tak. Abych to chytil. Co? A prdím na to. Proto zajedu, stejně to ještě tady mám. Dživo tady mám. Stejně musím přeháňat, ne? Se mám snad lakatoš nebo co? A měl jsem lakatoš. Měl. Byla to debilní 80. By to byla krásná 1,80, tak bych ho měl pořád. Tak. Dál přibereme toto. O,
mizím odsaď. Jen to vypadá, že se to vyvrátí, mají z to po hlavě a pak mě tady najdu jako mumiu. Skvěle. Přesně to jsem co? Přesně to jsem nepotřeboval. Tak tam musíme čounout. Je mě to pěkně zajelo za stromy. Je tak, když je kolem linky zbytečný přebytek stromu. Úplně k ničem. Co půjdeš? A půjde s tím pitovým klackem. Samá liána. Ideální místo pro Tarzana. Akorát mu tady chybí ta jeho číta, nebo jestli to je číta. Ček jsou malý, ček jsou malý. Tak. Tak, pane bordel, jste šťastný? Ludry plazivé jedny. Vypřílo se něco? No, kontrola. Tak jo. Tak ještě jen to přibereme.
asi tak nějak, no. Tak jedem. Jedem jako s křovím. Ještě hic, tady se topí, jak by mrzlo. Pojď, pojď a nespíraj se. Hlavně tady ten listnáč, doufám, že se nevyvalí a nemají zde nějaká binu, Herko. Dobré. Dobré, je to... Proč je ta linka tak, tak? Proč to Hergot nemůže být tak? To ne, ať je tady dovysvětlí toto. Já nevím, když tady ty linky dělali, tak měli tak 3 promile asi, nebo... Já nevím. Prostě milion zatáček, než aby tu linku vzali směr přímý. Úplně miluju toto. Tady je, tady není nic, jenom toto. No, to poberu do jedné várečky, tam s tím, co jsem ho tam nechal, a pak pojedu tady na tu blbou linku. Ale to už neuvidíte, protože to už bude konec, za chvíli konec. No, je to furt čumně nějaké debilní videa. Jste se jen proběhnout. Strčte hlavu do sněhu, vzhledem tomu, že teď je, když se na to díváte, tak bude léto. 2022, jak jsem vsadil. Ale moje videa jsou zcela jednoznačně aktuální. Jste to ale nepochopili, já to vydávám s ročním zpožděním pro to, abych věděl, co jsem před rokem dělal. Protože už po týdni si to nepamatuju. Na kam jedeš? Co to jsou linky tady? To je hrůza. To je hrůza. Vypadá to tady jak na D1. To točí, ku podivu. Tak, pojď, pojď. Žiža, tady ještě musím jet 50krát. Ještě 10krát a už tady dostanu vyset. To je hrůza toto. Je tady hrůza prostě.
ruší moje hrotové řetězy. Tady ty šutry. Pěžník už odjel. No. Kamion! Hejte se, jak tady jezdí, aby ušetřili za mýto. Po silnici třetí třídy. Jo, chlapče, myslím si, že to mýto nakonec nasadí a úplně na všechny cesty. Protože, proč? Protože ten stát neví, kde by jinde vydělal na ty svoje dluhy. Co furt dělají sraní politici. Ji nahnal do uranových dolů, aby to vydělali ty prachy. Tak, a toto je co? Protože je to ulomené, hento je vyvlečené. Ježíš Maria, půlku jsem toho ztratil. Co? To možné? Evidentně ano. A to se ulomilo. Aha, to se ulomilo a vyvleklo. A tak to je tak, když mě tam vždycky dotáhnu nějaký hnilač, který se v první zatáčce zlomí. Úplně miluju toto. Bordel, jenom bordel. Na čase jít tát buka. Začalo mrznout. Milion kubíků. To je co? To bylo taky delší? No určitě. Minimálně jedenkrát takové, no. To říkám, že tady ty hnilače, to je úplně zbytečné to táhat. No, zbytečná práce. Já nevím proč, mě to furt někde cpů. Tak ještě tebe, ty už jsi, a jen ten dole co, jste byli spolu? Asi jo. Tak se ukaž, no. A dobré je to. Dobré je to. Tak. Tak. Nahrnem. A jedem. Tak. No. A když jste se nudili, tak můžete přijít, pozbírat tady ten bordel, naházat to nahromadu, zapálit a dovést sem prase a opět ho, ať mám co na oběd. Zatopme si, že nám to tady jaksi vychládlo. Trochu rozhýbat rampl. Tak co, bere to, nebo jak to vypadá?
Tak to je vše, lidi. Tak se mějte a uvidíme se o nějaké další debility. Pravděpodobně nějaké debility, co budu dělat. Čus.